Proč pořád nikam nejedem? Chci jet pryč. Tak se pohni. Děláme, co můžeme. Snažíme se znovu nahodit motor. Zní, žube, hrápe, pomoc. Pomoc. Když makat začal jsem a byl juniorem, pirátem, mě kapitánka jako mamka všechno učila. Zpívala si celý den a pak jela songy do rána, když poklad šel jsem hledat, řekla a co sváčina. Tahle bukanýrka mi zašívala hadry mý, záplaty a rady zlatý byly perfektní. Do školy mě vozila a na pirátský pravidla i na matiku byla pes a já v ní plaval s ní. Jo, máma, ta pirátka mě mořem pokřtila. I já dneska jsem slavným pirátem, fakt mámo má i já. Ahoj, mami! Vyrobilo Studio Virtuál v roce 2013.